tričko v mojí velikosti? Mám něco mnohem lepšího, kuk. Můj zadek. Tohle bych mohl dělat na věky. Co říkáš? Kašlu! Já jen kašlal, jinak nic. To je sranda, pozorovat vás. Mabel, jak dlouho už tady stojíš? Nemusíš se mě bát. Zeptej se, proč provozuju step. Ach ne, že je v tom zasnějící prášek. Tisíckrát ne. Dneska je ten nejlepší den mýho života. Mocinkykrát hrajou v kulturním centru městečka Záhad. Co? Mocinkykrát? To je kapela s desetiletým zpožděním. Jen mi holka lásku svou dej. Já jsem hodnej a nejsem zlej. My jsme nejlepší. Mabel, všechny tyhle ty kapely jsou podfuk. To je fakt. Standardizovaný produkt zbytnělýho hudebního průmyslu. Ničíte můj tanec. Možná mají i stroj, který je vyrábí. Nebo je pěstujou v kokonech. V kokonech, jasně, to jo. Vy vám to nemůžete zkazit, Mabel má pomoc. Nazdar. Kdo je připravený na nejlepší noc? Kolikrát po suti dám? Mocinkykrát. Hrozný. Přesně tak. V pohodě. V českém znění David Štěpán, Klára Šumanová, Pavel Šron. Městečko Záhad, šílení kluci. Mám použít rtěnku, nepatř byt. Odvaž se, je to naše noc. Nemůžu se dočkat, dneska tam bude Greggy G, Greggy C, Leggy P, Chubby Z a Deep Chris. To je dlouštík. Kluci se do nás jasně zamilujou. Ty neodolaj. Máte bezprstový rukavice? Já mám rád ujetý věci. Tak kámo. Jen cvrč cvrčku. Takže Wendy, nejď se svojí jedou tenhle víkend na chatu. Možná bysme mohli též. Děláš si srandu? Včera se na mě vykašleš a místo, aby ses omluvil, tak se mnou chceš jet na chatu? Radši počkám tam venku. Tak Robi, mám pocit, že nám to nefunguje. Měli bysme vídat i jiný lidi. Moment, hej, než uděláš šílenost, chci ti pustit tohle. Snad to zabere. Psal jsem to pro tebe. Ty jsi světlo mých dnů i můj chladivý stín. Když tu nejsi tak rád, jen o tobě přemýšlím. Vždyť ty jsi moje baby, jen tebe v srdci mám. Tak mi podej ruku svou, ať dál už nejsem sám. No víš, možná jsem se unáhlila. Dám ti ještě šanci. No skvělý. Dojdu se pro bundu. Tak fajn, Robi, já jsem viděl to cédo. Co máš sakra za plány? To je romantika, tohle ty nikdy nepochopíš. Jseš ready? Nemůžu uvěřit, že je pro mě. No jo, jsem prostě talentovaný. Pak to děláš. Lidi, stala se moc divná věc. Myslím, že Robi zhypnotizoval Wendy pomocí své hudby. Ody pre, holky rády hudebníky, to pochopíš, až budeš starší.